Dobrý den. Do mé nabídky přibyl rodinný dům, který se nachází v klidné části Benešova u Prahy, kousek od zimního stadionu. Je částečně podsklepený, má 2 nadzemní podlaží, krásnou zahradu a malé spa. Je sice z 30. let, ale před 9 lety prošel kompletní velkou rekonstrukcí, a to včetně střechy a zateplení. Pokud se vám tato nemovitost líbí a měli byste zájem o prohlídku, neváhejte mi zavolat.